Před námi jsou další dvě kategorie. Tou první kategorií je kategorie hip-hop. Nominováni jsou... Zlatý jahlice. Android Asteroid. Ikaros. Tam party. A zapaluje se cigáro. Tak vlastně stýkají barvy se dohromady i lineárně, popláchně. Lavor a DJ Rich. Panorama. Orion. Noční vidění. A to se mi moc líbí. Slučně na skladíšku nebo na panáka. Rád bych ti něco slíbil. Smek, písla. Kradení je tu jak tradice, málo kdo má ambice, vítej, to jsou strašní nasrat. Domy vypadají jak krabice, restaurace vaří jako babica, kvalita, mňam mňam. Stejně když vodejdu, vracím se na ulici v kapuce, potkám ti, podám ruku, nazdar. No a cenu nám přijde předat šéfredaktorka magazínu Proti šedi a taky DJka Rádia 1, paní Jana Kománková. Jdem. Tak nás by asi teď nejvíc zajímalo, kdo se stal vítězem v kategorii hip-hop. Tak vítězem v kategorii hip-hop se stává Smek. Odbornou porotu nejvíce zaujal rapper, DJ a producent Smek. O svém albu Peace Love sám říká, že je jeho nejlepší. Je na něj velmi hrdý. Až dokud nepřijede Eva s Vaškem, tam musí jít spouštělý dřevo, konstrukce narušený, tak se staví nový domy, ještě hnusnější. Tak, viděla jsem na Facebooku spoustu hezkých diskuzí, takže nikoli za mezírku mezi zubama, ale za desku. Panečku, gratuluju, já jdu pryč a případně řečníte-li. Takže pro mě je to docela paradox, protože hip-hop mě a moje lidi dlouhou dobu nesnášel, nemůžu říct, že to nebylo úplně vzájemný. Nicméně hip-hop nedělám, dělám grime, je to 140 BPM music, když už tak možná rap, ale myslím si, že rap ovlivňuje dneska tak strašně moc žánru, že by se ani možná do žánrových cen nehodil. O tom já ale nerozhoduju. Nicméně chtěl bych poděkovat lidem, kteří pomáhali s mojí deskou. I když to nedělám proto, abych vyhrával ceny, tak mám z toho docela radost. Chtěl bych říct, že chystám další věc, která bude určitě ještě mnohem zajímavější. Chci se pořád vyvíjet dál. Myslím si, že ta progres je důležitá věc, na kterou se tady moc nehraje. Nicméně díky moc. Děkuju. Děkuju. Díky.